Dobili jsme tenhle bod. Kolik to má nábojů to dělo? 19 ještě. Poškození 150, tyjo, přesně 150. Dobře, vy to vezměte. A my s tím budeme pokračovat a teďka buď k tomu městu, a nebo se jako budeme pomalu vracet k tomu našemu hlavnímu úkolu, což by možná bylo rozumnější. Tady je zásobovací stanice. Ne, rozumnější bude jít tam. Rozumnější bude jít právě tam. Vy pojďte pomalu s dílama za náma a Britové tam mezi tím to půjdou prozkoumat. Američani nám vlastně teďka pomáhají jenom v tom, aby táhli ty děla. No a potom z nich stříleli, což už nám jako docela výrazně pomáhá, že jo? Jako docela elegantně jsme se vyhnuli tomu hlavnímu úkolu a pokračujeme vlastně dál takhle. Let's move. Okay. Let's go. Italský tanky. Okay. Tři italský tanky. Come on, keep moving. Here we go again. No to mě příliš netěší, ale... Yes. Here we go. Tímhle je zvládnem. Opět si ho trošku zrychlíme, ať tam dojedeme včas. Ať jako tohleto video nemá, že jo, nějaký dvě hodiny jenom kvůli tomu, že tady pojedeme s těmhle těma strašně pomalejma a těžkýma dělama. A zkusíme teda ty italské tanky rozstřílet, no. To by snad mohlo jít. Už jenom díky tomu, co dává 150, jo, díky tomuhle tomu obrovskému dělu. Tady vzadu už potom asi nic nebude, ale radši ho tam ještě prozkoumáme. A tím vlastně už bude potom zbývat jenom ta cesta k tomu městu, ale... Tohle spíš mi připadá, že až splníme ten náš úkol, že se ještě něco stane a dostaneme třeba nějaký posily, protože no, nemyslím si, že by se tak nějak počítalo s tím, že dobijeme celé město se třema čtyřma jednotkama, jo? I přesto, že tady krademe ty děla, i tak. Tak, palte to na toho uprostřed, ať to výbuchem dá i těm ostatním. Jo? A jdou za náma. K zemi! No počkat, oni jdou dál po těch, ne, Italové jsou koukám trošku chytřejší. Sakra, na tom kopci je spousty dělostřelstev. Tak tohle bude brutální. Tak to jsem nečekal, že jich tam bude tolik. Ústup, nechte tady to dělo a běžte. Ne, zdravotníci. Kdyby je nekrylo tolik děl, tak je dáme, ale takhle není šance. Okay. Ztratili jsme kulomečíky, ne, zrovna ty nejlepší, ty, kteří nám pomáhali nejvíc. Dobře, myslím si, že abychom tohle to mohli porazit, tak opravdu potřebujeme nějaký posily a nemyslím si, že ty výsadkáři, který tady máme, že to jako, i když jako mohli bychom je tam poslat na ně, že jo? Ale pojďme spíš za tím hlavním úkolem. Určitě v této misi bude víc než jenom prostě je cesta tady k jednomu transformátoru. Tím jsem si jistý. On my way. No. Jsem zvědav, co nás tam čeká. Doufám, že tam teďka nebudu potřebovat ty děla, který jsem vypoužíval tady. Na tenhle ten kontrolní bod. Možná, že už to bylo tak jako... nad rámec plánu, že jo? Možná, že už to jsem úplně nemusel. No uvidíme, uvidíme. Uvidíme, co se stane, až tam dojdem, že jo? To je v tuhle chvíli zásadní. Nevěřím, že by byl konec mise. To prostě nevěřím. Tady máme ještě pláž. Nikde nikdo. A to tady jsme to neprošli úplně takhle touhletou cestou, kterou jdeme teďka, jo? Mě ty děla teďka budou chybět. Dobře, poradíme si s tím nějak jinak, ale nějak to zvládneme snad. Molotov? A dalším. Ne! Ne, oni se moc hejbou. Pojďte na ty molotovy! No tak schoř! Dobrý, jedny kulomečíky máme. O to neschořil ten tank! V tom případě to uděláme, takže ještě hrdina hodí jeden molotov.
A ten tank i možná získáme, ne? To jak to hodil rychle ten molotov, viděli jste to? Když ten tank úplně neexploduje, tak ho získáme. Jo, získáme ho, super! Sice jen pro hrdinu prostě, jo, ale i tak se nám to může hodit. Tak, dostřejte to. Výsadkáři vpřed! Další hvězdička pro výsadkáře, super. Už máme 3 hvězdy, obě skupiny. Škoda těch kulomečíků, no, ale... Popravdě, čekal jsem, že tam budeme mít větší ztráty. Když ztratíme jednu jednotku, to ještě je přijatelný, i přesto, že to byly kulomečíci, no. Na to, co se tam stalo, můžeme být rádi. Každopádně teďka se teda počkáme na to, než ten tank vychladne, takže já tam dám opět druhou rychlost. Protože já bych rád něco vyzkoušel. Co když vezmeme italský tank a zkusíme vjet bez toho, abychom prostě nějak se prozradili mezi další italský tanky? Zautočí na nás nebo ne? To by mě docela zajímalo. Nemůžeme prostě jakoby mít takový špionský tank? M1340, střední tank. And go! Normálně máme italský tančík, super. Schválně to zkusíme a mezi tím teda tady budeme pomalu pokračovat. Mě to jenom prostě zajímá, jen tak jako ze zvědavosti. Tyjo, tahle ta solo mise je docela dlouhá a to jsme se ještě nedostali k tomu prvnímu úkolu pořádně, ale jsme si prošli cestu trošku dál, takže už potom víme, že jo, co nás tam čeká a hlavně víme, že to tam máme tak nějak jako projítý většinou. Tak, teďka dáme teda druhou rychlost a zkusíme s tím tankem tam vyjet. Schválně, co se stane. To by mě docela zajímalo, protože tohle vypadá jako takový, že by to mohla být tajná akce, ne? Automatické ukládání, samozřejmě, ano. To je taky potřeba, ale já věřím, že to zvládneme na první dobrou, tuto misi. I když budeme mít samozřejmě nějaký ztráty. Jo, pojďte se na to. Normálně špionská akce tohleto. Tady tomu chybí půlka hápek, no. Tomu jsme dali pěkný soustřel těma dělama. Co tady nahoře teda je? Víme, že tady jsou nějaký dělostřelectva. Bizon? Německý vojáci tady jsou. Nákladák, zásobovací stanice, protitankový dělo. My si to jenom tak jezdíme, nás si nevšimejte. A tady jsou ty dělostřelecký děla, jasně. Dobře, dobře, tak zatím vstoupíme sem. Ne, že se nemusí přijít hrdina. On se musí přijít hrdina. To je veliká škoda, protože chtěl jsem hrdinu nechat tady, abychom měli odhalený ten kopec. Můžeme zabrat tu zásobovací stanici za nima? To nebude moc, tam jsou vojáci. Tady je flak v rohu. No dobře. Projdeme to ještě sem, k tomu městečku, protože jestliže máme prostě jako tank, který oni nemůžou odhalit, jo. Tak si můžeme trošku zjistit, co nás tu vlastně ještě čeká. Ale řekl bych teda, že tajný úkol asi bude ta zásobovací stanice, jenom si myslím, že na to dostaneme ještě nějaké další jednotky, protože prostě... Tím, co máme, asi by se to jako dalo, ale... Jo. Bylo by to asi velmi těžké. Tak tady jako ta příprava je... opravdu kvalitní. Dobře, zajedeme tankem sem, splníme si ten úkol a uvidíme, co se stane. Třeba to město, to určitě bychom nedobili, tam je flak i, tam jsou prostě minomečíci, to bychom určitě nedobili, takže my potřebujeme nějaký posily. Proto si pojďme pro ně, doufám teda. Protože s tímhle tím jako nevím, no. Jako jasně, jestli s tím, než tak zkusím nějak poradit, ale nevím, jestli je vůbec šance. Dobře, normálně rychlost potřebujeme a jdeme do té budovy za nima. Jo, kulomečíci tam jsou, ještě nás střílí něco. Hodně nás toho střílí, co nás to sakra střílí do té budovy? Ne, dostaňte ho, ne, jeden výsadkář padl. Další italský tanky. Ty už ale nedáme, protože nemáme čím dát. S tím tankem my totiž střet nemůžeme, že jo? Dobře, střelejte si do té budovy klidně. Já dostanu hrdinu sem a uvidíme, co se stane. Aha. No.
Jsme tam? Jo, jsme, výborně. Teď by se měl proběhnout nálet, ne? Dostaňte Barnce k transformátoru, aby jej označil jako cíl spojeneckého bombardování. No! Tak pryč! Teď bude bombardování určitě. Jo, už letí letadla. Těch Italů tady. Výborně! Výsledková operace bude zahájena za 5 minut. Počkat, co se děje? Hlavní úkol splněn. Nový hlavní úkol. Zajistěte podporu výsledkovému svazu tak, že napadnete obranu osy Steela. Nový dobrovolný úkol. Zničte ještě před přistáním 30% italských tanků. A dostali jsme spousty bombardérů a všeho možného. No dobře, tak to musíme jedině tím. Počkat, ale ještě před přistáním 30% italských tanků a máme na to 5 minut. Takže pošleme rovnou prostě stíhací bombardéry. A průzkumný letoun sem budu chtít. Teď tady nějakou jako dobu opravdu vydrží. My nemáme připravený dělat, my musíme prostě jenom takhle. Takže opravdu teďka prostě musíme řídit pouze dělostřeleckou palbu a bombardování. Jak to půjde, no. Tak teď je veliká škoda, že jsem si sem nepřitáhl ty dvě dělostřelecký děla. Ty jsem totiž neměl tahat tam nahoru, ale měl jsem je prostě přitáhnout sem a tady to vyřešit, že jo. Těch tanků je tu strašně moc. To pochybuju, že je šance, abych jich jako zničil 30%. No použijem všechny nálety na to, to je jasný. A mě tu trefujte těma bombardérama, prosím. Přesně o tomhle jsem mluvil! Tak, pošleme další sem. Tady, pošleme tyhle cty, pěkně. Pěkný, tohle dorazíme dělostřeleckým úderem. Tak, tady jsou další rozbitý, výborně. Tady pošleme bombardéry a sem pošleme výsadkáře a zkusíme obsadit nějaký bunkr tady. Jo, sem všechny výsadkáře, pojďte. Tenhle bunkr obsadíme rovnou, než začne ta výsadková operace. Přitom zničíme snad nějaký další tanky, no. Jako nějaký jsme rozbili, ale 30% jich evidentně nebylo. Tak pojďte výsadkáři, připravte si granáty a molotovy budete je potřebovat. A to hodně rychle. Hlavně to nenaházejte na sebe, prosím vás. Tak jdeme na to! Molotovy na tohodle všichni, honem! Výborně! Teď tohodle! Dostaňte se do bunkru, pojďte! Obsaďte bunkr honem! Tady další molotovy, tohle upálíme. No tak ještě jedno s molotovem, pojďte! Dobrý, bunkr máme! Dobrovolný úkol splněn! No ale ztráty jsou tak masivní, že se to rozhodně nevyplatilo, to je jako... Ale tak jeden bunkr bude zničený, no. Zkusíme ještě další obsadit, rychle! Běžte, dostaňte se dovnitř! Rychle do bunkru! Ne, to jsou kulomečíci! Tyhle jako jsou připraveni tam naběhnout potom taky. Ne, nějaký kulomečíci jsou za náma! Rychle do bunkru! Dostaňte je! Jeden dole, výborně! Jo! Výborně, tenhle bunkr je taky vyřízený, aspoň pro teď. Ovšem naše všechny jednotky taky jsou úplně vyřízený. No. S tím tankem náš hrdina teďka pojede na ten kopec tady. Protože tam je spousty dělostřelstev, který nám budou dělat problémy, to už je teďka jasný. Za minutu 15 začíná výsadková operace, jo. Budeme tady trošku opatrněji se zbytkem našich jednotek, co byli s naším hrdinou. No, ty výsadkáři zvládli ten voltený úkol, no, ale jinak prostě jako popadali neskutečně, že jo. Oni tam mají ty silný dělat totiž. Ta palba od nich je tak velká, že prostě není šance.
On we go. My musíme počkat na tu výsadkovou operaci, no. Ještě 40 vteřin. Náš hrdina zatím se dojede k tomu kopci. A zase budou moc tohohle kopce až střed na pláž, to nevím. To asi ne, že jo. Here we go again. To by musel mít dělat střed, a jde tady už. Oni mají spíš přímo na té pláži, no. Dobře, jdeme dál na ten kopec. Pokračujte. 20 vteřin a začíná výsadková operace. Tak to jsem zvědav. To jsem zvědav, co se teďka stane. Hádám, že teda tímhle ještě mise pořád nekončí, co? Na solo misi je to pěkně dlouhá mise teda. Dobrý, stále o nás nevědí, to je dobře. Stále náš italský tank je v utajení. Tak je to tady, hádám. Někteří jsou hodně slušně poškozený, no. Ale ty velký děla tam, ty jsou problém. Jenomže... to vypadá dobře, to jsou dokonce velký lodě, který vezou tanky! Pojďte se na to, Sherman Firefly tamhle! Tak pojďte. Pojďte nám pomoct! Jasně. To je jeden z těch bunkrů, o který jsme se tak nějak postarali. Tohle bude ještě masakr, že jo? Tak se pojďte připojit do boje! Červený Priest, ten se bude hodit určitě. Jen ať stihneme, že ho vylodit všechny tanky. Jo, stihli jsme ale. Aha, hrdina tady teďka zůstane. Nový hlavní úkol, osvoboďte vesnici. Tak pozor. Sakra, tak tady obláčené ty jednotky, to je nemožný. Tolik tanků, co máme. Jdeme do nich. Všude projedeme útok. Akorát oprava dnesky nějaký by opatrně. Aspoň, že to tady není zaminovaný, že jo? Tady uprostřed máme dost jednotek. Aha, je to zaminovaný. Beru zpět. Pojďte, pojďte! Máte někdo hledačku min? Jo, má, výborně. Naše ty italský tanky. Ukázka? To je ten kopec! S tou zásobovací stanicí. Ale někam zmizel zvuk. Jo, dobrý, je tady. Battleships throwing 2-ton shells. Yes, this is hopeless. I don't mind fighting mano a mano, but their ships are out of range. I can't take this pounding anymore. We'll get buried alive. Stop screaming. Now settle, pick up your packs and let's back out of here. Sergio, where are you? Shell shocked? Sit down. The beach is where they're helpless. That's where we stop the Allied invasion. I gave an order to retreat, Dario. You too. The beach is a suicide. You cannot stop the invasion. Their guns are firing from beyond effective range. We're defending our homeland. We will hold on where we are. Think about your men. They have a mothers too. You want these guys massacred? For what? We fight for Italy, for Il Duce, and the new Roman. You want to fight for that? For the new Roman Empire? Please, in 2 weeks, the new Roman Empire won't have Rome. Mussolini's out. That's treason. We're not beaten yet. Come on. No. Dobře, teda až... Až na to, že ty ukázce trošku chyběly zvuky, tak... Mohli jsme opět vidět italského hrdinu, který zřejmě... No, zřejmě nepřežil, že ano? Byl tam i Sergio, který jsme vlastně v první kampani zachraňovali. No, je pravda, že Itálie je asi ztracená už v tuhle chvíli. Vzhledem tomu, v jaký fázi války už jsme. No, my musíme pokračovat každopádně. Musíme myslet na to, abychom tuhle válku ukončili. Pojďte, Shermany. Zdá se, že masakr na pláži jsme přežili celkem dobře ještě.
Zůstalo nám toho celkem hodně, že jo? Tak to dáme trochu dokupy, ať víme přesně, co máme. No, ale nečekal bych, že italský hrdina, za kterého jsme hráli vlastně celou první kampaň, se nechá takhle hloupě zmasakrovat. No. Za Itálii, no. No nevím, to se mu úplně nepovedlo tohle, že jo? Myslím si, že jeho bratr Sergio byl trošku rozumnější, když se chtěl stáhnout. Přes italské jednotky na pláži jsme prošli bez problému a některé jednotky se dokonce zřejmě teda na rozkaz Sergia stáhly. Podívejte se na to, kolik máme tanků, to je šílený! Tolik nám toho přežilo? Tak hurá na vesnici, jedem!